domácí tuneři se za svoje výtvory rozhodně nemusí stydět. Sem tam sice na silnicích narazíte na auta připomínající okřídlené plechovky, ale tento homemade tuning patří do úplně jiné kategorie. Kutilové, kteří upravují auto pomocí lepící pásky a barvy ve spray, se rozhodně nemohou srovnávat s lidmi, kteří do svého auta dávají celý svůj plat. Na tom autě je kompletně všechno jiný. To auto se rozdělalo prostě do šroubků a zase se poskládalo. To auto prošlo několika evolucemi úprav, takže prostě nejdřív to mělo jednu barvu, potom další a prostě jako je to postup. Je to postup, než se dostane člověk takovýmhle autu. Lidi, kteří to dělají jako my, jo, že to dávají z výplat, tak to stavějou několik let. Přítelkyně přichází zkrátka, vlastně všechny ostatní zábavy a věci, dovolená a tak si musím odpustit, protože skoro všechny peníze se dávají do auta. Motivace ta, že člověk, nebo aspoň já si jakoby uspokojím nějaký potřeby, že prostě si prostě koupím, co chci, udělám si na tom autě, co chci a sama sobě si dokážu, že prostě jaký cíl si dám, takže ho prostě dokážu splnit. A proč jsou lidé ochotni vrážet stovky tisíc do auta místo, aby investovali třeba do nového sportáku? Sami říkají, že je to srdeční záležitost. Svého miláčka si tak rozmazlují, že se s ním zřejmě už nikdy nerozloučí. Já jsem o tom přemýšlel, že bych si mohl koupit nový auto, třeba jako Nissana nebo Porsche nebo něco tady z těch supersportů, ale i když si koupíte jakýkoliv auto, tak ty auta jsou v sérii a může si to koupit kdokoliv jiný. A vy si to auto uděláte prostě podle své představy. To auto je jediný váš originál a jezdí pouze jedno takovýhle v České republice. Já jsem si říkala, že si koupím takový auto, abych na ně nemusela už nic dělat a aby bylo i výkonově někde úplně jinde, ale asi pár měsíců zpátky jsem se zlídla v jedné představě barevné, že hledám, budu hledat auto takový, aby se mi hodilo tak, jak ho chci předělat zase. Pokud byste snad nechtěli upravit auto, ale motorku, také bez problému a můžete si vymyslet téměř cokoliv. Pokud neexistuje nějaký díl, firma vám ho vyrobí. Chce to jen fantazii.